Ahoj, tady Korejmach s dílem o dvorních kartách Malé arkány Tarotu. A první barvou, kterou chci projít, jsou hole. Takže nyní vidíte princeznu holí z Tarotu Magie druidů. A ta představuje nadšení, energii, nápaditost. A v různých tarotech ji můžete objevit také jako spojovanou se zaměstnáním, slavností košťat a Samajnem, sabatem Samajnu. Další kartou je princ holí, který představuje vášeň, dychtivost, rebelii a můžete se s ním setkat také jako s kariérou anebo lunou v novu. Královna holí představuje dynamiku, sebedůvěru, silnou vůli, inspiraci a také keltskou bohyni Morrigan. A král holí znamená odhodlanost, zvídavost, optimismus, energii, moc a mistrovství. Tak královna, král, princezna a princ holí jsou spojováni s ohněm, takže v sobě nesou určitý vývoj energie a určitý vývoj schopnosti v oblasti zaměstnání a moci. Tak to by byly dvorní karty holí a budu se těšit příště.